Look at Padre. No, we've been here before. We are doing this for. Neutral se spr. Jo, takhle já se musím utřít potom vys. Aha. Zapně se v nastavení autismus. Cože? Auto aim. Já jsem ty vole. Dobrý. Já normálně nemůžu ani číst, jako fakt. Nice, 15. 15 mám rád. Ako, myslím točky. More. Kam tady úplně vidíš, že to nikoho nezajímá. Myslíš, že, že keby došel babiš a povedal něco, že to čo tam je napravo ľudia. Ty kokos. Kluci, teď se proberete, jo? Teď vás pukneme tady. Takzvaně se probereme. Čo týruje? Nebezpečná. Sorry, holky, museli jsme to klukům ukázat. Nebezpečná. Ono docela, třeba ten ananas výborně unese takhle ten telefon. Ty p***. Dobrý. Je ono těsnej. Myslím. OK, souhlasím. Pojďme to rozřešit, tenhle problém. Je teplej nebo není teda? Kámo, kam to mám hodit? Kam to mám hodit? Dobrý, ujebal jsem si mikrofon odtud. Za pos... Já se normálně posem... No počkej, jak uvidí kameru. Jak se bude tvarit, teraz čekuj tě. Please. Prosím. Já jsem hladný, smedný. Prosím. Nemám jak. Kdo zad? Vzadu je, schovaný. Mě napíčet? Já jsem to viděl. Ne, neviděl jsi to, že ne? Já jsem se koukal. To chce klid. Klid. Vyndej to. Halma. Jaj. Fire rock. Ty kokos, to co je? Počkej, on hoří hrnec. On hoří v hrnci. Halma. Joj! Nechceš použít kulečníkový šťouchátko? Abych no. Tě mohl šťouchnout i... No a od té doby jsou zrozený z planety. Míšo, Mori mi vysvětloval, jak funguje kulečník. Nic víc v tom nebylo. Jo. Tím na banán. Hele, to auto. Koukni na ten Dodge. A? Ty jsi teďka posedlá do Jama. Co jsi od té doby, co jsi dozvěděla, co to je za auto? To je na tom, vole, to je na tom, nahoře. Na tom, vole, ten, jak je tam takový to, tamto, vole, víš co?
Na jeřáku, yes, vole, yes. To se jak je velká. Ne! Vole! Jsem si spletla čítko! Tady jsou už kocica. Zahraješ Fortnite? Hele, budeme hrát Fortnite. Ne, neblé. Jak se to furt pamatuje? Spíš tak ale nemáme. Nie! Nemám zbraň! Tak to ti je, mám zbraň. Nemám zbraň, já nemám zbraň, brani. To mi kouze, Dejka. Tak co máš, dítě? Haha, nemáš, tak to do tebe namrát. Nebo jako... Jo, jakože já se snažím do druhých nenabourat, ať dítě mají nebo ne. Já nevím, co to dítě má na tom změnit. Jakože... Mně jedno, jestli v tom autě má dítě, ať si ho tam má. Jako já ho stejně nechci zabít. Jo, nebo jako, chápeš, jako v čem je rozdíl? Nebo... Každý může jet podle sebe. Možná pro záchranné složky při nehodě. Jako myslíš, že vylezou borci, hasiči a sanitáci a... Jdeme do toho auta. Ne, Franto, nechoď do toho auta. Prvně oběhni všechny vozidla a zkontroluj jim samolepky. Tady se píše Julinka. Honem, hoši, za Julinkou. Ne, to asi jak... Boys, můžeme jedno intro, doslova jediný intro na tomhle tom kanále, mít bez toho, abych ty vole vyloženě se musel bát, abych nemazal záznam, protože druhý den zase bude Twitch klepat na moje dveře. Jo, přesně, ano, přesně takhle, ty kokr... Ježiš, kámo, to je pravěk. To je strašný pravěk, to je. NE! Proč? Neverím. Prasa! Na! Ty ko... Ah! Chlapci! Nech ide do p***. Skúša trohra normálne pretoročných. Insane.